Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané sedm, prázdný čtverec a pokračujeme druhým cvičením. Podíváme se na něj a přečteme si nejdříve zadání. Ano, tak přečtěte. Slyšel jsem, že jste četli. Napiš a vybarvi. Ano, sloupce. Tak jenom pro. Osvěžení paměti, protože už jsme to dělali. Tady jsou vybarvené rámečky, které patří k vybarveným sloupcům. Takže rámeček žlutý patří k tomuto žlutému sloupci krychliček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 krychlí, dopisují sedmičku. A tady jsou 1, 2, tři nevybarvené sloupce a koukám, že jsou tady čtyři rámečky, tak bude tady asi jeden navíc. No takže tady vy si vyberete barvu, sloupec vymalujete, stejnou barvou si označíte rámeček a dopíšete, kolik obsahuje krychlí. 1, 2, 3, 4. Tak. Bez vám. Rozumíme. Tak to jsem rád, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Nebylo asi nic obtížného, tak se, tak se podíváme hned na to řešení. Tak, sedm krychlí v žlutém sloupci, jedna ano v červeném, dvě v modrém, tak to byl tenhle ten, a tři. V zeleném tady použili i trošku jinou zelenou barvu, nevadí. Ano, měli tady taky jeden rámeček navíc a vybrali si pro tenhle ten, který se skládá ze čtyř krychlí. Zelenou barvu, my jsme tam měli modrou, ale to nevadí, každý si zvolí, jakou chce. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tady 5. 1, 2, 3, 4, 5. Takže důležité je, abyste měli Tady stejná čísla, 4, 6, 5, ale barvy můžete mít jiné. Tak, zkontrolováno, porovnáno, máme to hotovo. Děkuju za skvělou práci.